produkty z regionu, zemědělská technika a domácí zvířectvo. To vše bylo k vidění na Dni zemědělství v Poodří 2016. Akci zorganizovala místní akční skupina regionu Poodří ve spolupráci s celostátní sítí pro venkov Moravskoslezského kraje. Je tady druhý ročník zemědělství v Poodří, ve své podstatě je to třetí, protože v roce 2013 jsme měli první ročník v Suchdole na Lodrou. Tady na zámku Bartošovicích je druhý ročník a je to především teda akce, kde je prezentace zemědělské techniky a výrobku takových, zase říct, regionálních produktů z Poodří. Slavnostního zahájení se měl také zúčastnit ministr zemědělství Marian Jurečka, který svou účast přislíbil. Vlastně jeho sekretariát tedy říkal, že to má v programu. Se svým příjezdem se však značně opozdil. Bartošovický zámek a přilehlý park zaplnili návštěvníci i zemědělská technika. K vidění i ochutnávání toho bylo hodně. Vybrat si mohl opravdu každý. Já osobně říkám, že super je ta zemědělská technika, protože je těžko se s ní seznámit blíže, ohmatat, jedna věc. Druhá věc je, super je tady ta modelová farma. To je něco neskutečného, kterou vlastně tady udělali. A v neposlední řadě samozřejmě gurmáni tady mají takový gurmánský zážitek, že můžou okoštovat věci, které třeba někdy nezažijou, nevědí, ale na druhé straně je tady spousta věcí, kdy si je můžou koupit. Já jsem na zemědělské výstavě rád, poněvadž jsou tu pěkné věci. Zatím se mi to tu líbí, dávají tady nějaké občerstvení i zdarma a tak to jako přitahuje. A jinak si myslím, že počasí nám vyhovuje, tak je to tu dobré. Ty stroje se mi tu líbí, zemědělské. Jdete tady za jakým účelem? Podívat se jenom mezi lidi, anebo vás zajímá zemědělská technika? Určitě i ta zemědělská technika, ale rádi se účastníme všech akcí, které pořádá tahle vesnice, protože vždycky stojí za to. Ano, a kvůli jídlu. Mají tady dobré jídlo v zámku, dobře vaří. Já jsem totiž tady potkal pár lidí, kteří je vidět, že tady je vztah jako k zemědělství a asi je tady zemědělská tradice nějaké u vás, že? Určitě se tady konají akce tady v tomhle duchu a tohle je vlastně takové završení podzimní v podstatě, než se teda uložíme, tak jak příroda je zemědělství k zimnímu spánku. No a když teda vás mám a jste z Bartošovic, pocházíte taky z rodiny, kde se kdysi tady tímto vaši předkové zabývali? Já ne, tak možná nějaký dědeček, ale otec už určitě ne. Program oživila country kapela KZM, Kdo zrovna může. Celodenní program byl pestrý, a to nejen pro dospělé. Organizátoři mysleli i na děti. Domácí hospodářská zvířata byla ke zhlédnutí v zookoutku. O ty měli největší zájem hlavně děti. Pro děti byly připraveny zábavné akce i soutěže, ale i malá farma a zemědělská technika. Vše si mohli prohlédnout i vyzkoušet. A také si vyzkoušeli techniku dojení. Tak pro děti tady máme teda připravené především tu zemědělskou techniku. Já si myslím, že děti, když to vidí, že se to projede někde po cestě, nějaký traktor, kombajn, tak to jenom vidí, že to proletí. Ale tady si můžou do toho vlíst, můžou si to ošahat. Dále druhou akci tady samozřejmě je tady model agrofarmy, kterou má vlastně Agrosumák. To znamená, jsou to modely. Modely, které představují jednotlivé činnosti, které se v zemědělství dělají. Ale další pro děti tady máme malý skakací hrad, který zabezpečila obec v Ražne. Tady samozřejmě je pro děti taky akce Zemědělství žije, které se prezentuje o tom, aby podporovalo tu zemědělskou činnost. Jo? Děti tam poznávají různé semena, jo? Podle semen poznávají rostliny. Dále můžou si zkusit dojít ručně, což už bývá atraktivitou. Opravdu atraktivitou bývá to, že můžou si zkusit ručně nadojít mlíko, tady u nás nadojít vodu. Jo? Takže jsou to takové věci, které by mohly tě mladé žít, ten nastávající generaci přiblížit tu atmosféru toho zemědělství. Je to zajímavé, ale je to strašně složitá práce v zemědělství. Na výstavě zemědělské techniky byly ke zhlédnutí stroje, bez kterých se zemědělství neobejde. Moravskoslezský kraj je především krajem zemědělským. Zemědělská půda tvoří více než polovinu jeho území. Protože zemědělství k Poodří patří. Zemědělství je strašně složitá a těžká práce, jo, na jedné straně.
Na druhé straně mělo by to vycházet z historie, to znamená, že je to prostě tom, že otec, děda, otec v tom žili a ten člověk si to nějakým způsobem vezme za své. Jo? Zkušenost se zemědělskými pracemi má i pan Usvald. Původním povoláním jsem zemědělec, to znamená, že já bych chtěl, aby to zemědělství bylo nějakým způsobem tady v Poudří podporováno. Já jsem zažil situaci, kdy jsem měl na starosti 10-12 kombajnů. Měl jsem tady, tomu se říkalo, železná kavalerie. V současnosti tady máme prezentovaný kombajn, který udělá možná dvojnásobek toho, co my jsme dělali s těma 10-12 kombajny. To znamená, koho zajímá technika, aby studoval zemědělství, aby se k tomu zemědělství jsme se v Poudři vrátili a pokud najdeme společnou řeč, abychom tyto akce prezentovali a dělali a stali se tradiční. To znamená, že možná se domluvíme v roce 2017 a tato akce bude opět udělaná, bude zorganizovaná a prostě uděláme tuto akci tak, jako se vydařila letos. I díky tomu, že bylo pěkné počasí. Místní akční skupina regionu Poudří se prezentovala společně s celostátní sítí pro venkov. Návštěvníci se dozvěděli o programu rozvoje venkova v letech 2014 až 2020 i o jeho úspěšně realizovaných projektech. Zájemcům byla představena činnost celostátní sítě pro venkov. Místní akční skupina připravila pro návštěvníky stánku drobné občerstvení formou ochutnávky místních produktů. Zájemci také soutěžili, měli uhodnout váhu dýně. Výherce si odnesl dýni, kterou osobně vypěstoval pan Oldřich Usvald. No a teď je mezi váma souboj, protože vy jste dali 42,5 a 43,5, no to bylo 43! Takže bohužel pane Šimečka, já beru, že je to hra. Pan Šimečka vyhrál pana kolegu, takže vyhrává Roman Muchra, který udal 42,5 kilo, je to vaše. Je to můj výpěstek a je to bio. Český svaz chovatelů tady vystavoval své opeřené i chlupaté favority. Máme tu připravené asi 7 kusů králíku, je tu asi 10 druhů drůbeže a asi 5 druhů holubu. Máme to jako ukázku tady na Poudři. No, máme v listopadu výstavu, tak jsme chtěli udělat takovou reklamu na naši výstavu. No ať se přijdou na naši výstavu podívat, je to okresní výstava a budeme rádi, jak tam všichni přijdou. Program nabídl jarmark zemědělských produktů z Poodří. Svou nabídku tady představili také držitelé regionální značky Moravské Kravařsko regionální produkt. Na výstavě představujeme naše uzenářské výrobky, jsme místní výrobci, děláme produkty z českých chovů, zpracováváme zvířata od místních zemědělců. V naší prezentační nabídce máme gurmánové klobásky, jitrničky, pečenou sekanou, uzenou krkovičku a jako takový bombonek jsme si přivezli pečené nadívané salátko. A vidím, že náš stanek je velice populární, že na návštěvníci chodí a průběžně košťují naše produkty. Obdiv labužníků sklidilo toto krásné nadívané selátko, které měli všichni příležitost ochutnat. Salátko je od místního zemědělce, v živém stavu mělo zhruba asi 30 kg, po upečení má 16 kg. Salátko se vyrábí tak, že se vykostí, vlastně jediná kost, která tam je, tak je lebka. Vytvoříme takovou, jako kdyby plachtu, dalo by se říct roladového charakteru, do které se dá vymasírované vepřové maso, nádivka, potom se to zašije. A upeče se to. Sele se peče zhruba asi 12 hodin při teplotě 95 stupňů Celsia. Výrobky z masa i uzeniny mají své příznivce. A jak říká pan Vilém Skalický, řeznickou profesi nemůže vykonávat každý. Je fyzicky velmi náročná. Většina mých řezníků a chlapů, kteří se na tom nějakým způsobem podílejí, tak jsou velcí odborníci, dělají práci s plným nasazením a výrobky vyrábíme pod stálým veterinárním dohledem, s láskou a v plném nasazení. Nouze nebyla ani o pěnivý mok. Pivo Zobák z bíloveckého mini pivovaru chutnalo znamenitě.
Bartošovické brambory byly k ochutnání v podobě smažených bramboráků dle speciální receptury. Protože tato akce už proběhla i v minulých letech, tak jsem velice nadšen touto akcí a byl jsem požádán panem inženýrem Klečkou, zdejším hospodářem, který pěstuje brambory a další zemědělské plodiny, abych mu zde propagoval jeho brambory ve formě smažených bramboráků. Lidi jsou se smaženými bramboráky spokojeni, chutná jim a samozřejmě jsem spokojený i já, i když pocházím z Kateřinic. Starou techniku drátování tady představila Zdenka Onhajzerová. Vyrábí šperky z mědi, minerálů, skla a dekorace z černého drátu. Využití vlastně černého drátu v dnešní době, kdy využívám staré hrnčířské oplety na nádobí a na svícnech a potom samozřejmě tedy i šperky z měděného drátu, které si myslím, že v dnešní době jim taky mají co říct, protože je to, všichni mají alergie na různé kovy, různé dráty, ale měděný kov, měděný drát, ten je nesmrtelný a vydrží. Odvážní zájemci si mohli drátování sami vyzkoušet. A jak paní Zdenka říká, nebát se černého drátu a zkusit si to. To samozřejmě můžou si vyzkoušet, jde o to, kdo má tu odvahu to zkusit, protože černý drát na zpracování je velice náročný, je to přece jenom hutný materiál, který chce dost sílu a ne každý by to zvládl třeba, ale klidně si to může vyzkoušet. A co bych možná chtěla představit blíž a řekla bych, že takový trošičku majstrštyk, drátovaný fotorámeček, který je zpracovaný původně drátenickou technikou a je si myslím velice pěkný v dnešní době. A potom jsem se už naučila taky odrátovat talíř, takže vznikne z talíře miska. Je to složitější trošičku na výrobu, je to i náročné na zpracování, chce to opravdu už mít trošku ty ruce vycvičené a vědět, co ten drát snese, co se k němu můžu dovolit a pak to funguje i takhle. No, myslím si, že není třeba se černého drátu bát i dneska, že se to dá využít opravdu v dnešní době i v domácnosti i jako ozdoba, nebát se toho černého drátu a zkusit si to. S obcí místní akční skupiny Poodří se do pořádání akce zapojila obec Kateřinice, Petřvald, Vražné, Bartošovice, městys Suchdol nad Odrou a město Bílovec. Dnešní akci si také nenechal ujít starosta Bílovce Pavel Mrva. Město Bílovec je už dlouhodobým členem místní akční skupiny a v letošním roce jsme se poprvé jako město zúčastnili se svým stánkem, takže je to aktivní účast na této akci. Máte nějaký vzkaz pro diváky, který byste jim chtěl říct? Tak otázkově, jestli to je vzkaz pro diváky, kteří se dneska účastní nebo kteří se budou účastnit v příštím roce, tak chtěl bych vzkázat, že to je úžasná akce a že poznají zcela plno nových regionálních výrobců a prodejců v našem kraji, takže bych jim doporučil, aby se, pokud to nestihli v letošním roce, aby se přišli podívat v roce příštím. Zámek v Bartošovicích byl i místem výstavy ovoce a zeleniny, které aranžovala paní Lucie Valentová. Dekorace vytvořila z vazeb obilí, a to v podobě věnce, podkovy, kytic a podobně. Celou akci provázelo krásné počasí a všichni odcházeli nadmíru spokojení. Letošní ročník se opravdu vydařil a už teď se můžeme těšit na ten příští.